Ahoj, vítám vás u dalšího videa z jordvických koní. V minulém videu jste mohli vidět Alviru a protože Alvira přišla v páru s Audrou, tak dnešní videjko se zaměříme na Audru. Tím pádem budeme mít všechny halloweenské koníky třetí generace hotové. Vy zatím v komentářích můžete hádat, které koníky pro vás plánuji příště. Dám vám takovou maličkatou nápovědu, jsou to koníci, kteří se hodí ještě do téhle sezóny, do tohohle období. A já už to nebudu dál zdržovat. Vrhneme se na Audru. Před dlouhou, dlouhou dobou přicestovala Audra do Jorviku se skupinou sester. Naučila se od nich maskovat a splynout s prostředím. Když vycítila aktivitu v Devil's Gap, pomalu se vydala hledat nového společníka, se kterým by se vypořádala s chaosem, který na ostrově panuje. Budeš to právě ty, kdo bude s Audrou čelit oku bouře? Audra je stejně jako ostatní halloweenští koně dostupná pouze omezenou dobu a to vždy na Halloween v Galloper's Keep za 900 starcoinů. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Blue Snowflake, což je modrá sněhová vločka, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Black Snowflake, což je černá sněhová vločka. Audra má pouze jednu jedinou schopnost a to je změna podoby. Zajímavosti. Stejně jako byla Alvira inspirována čarodějnici P, je Audra inspirovaná čarodějnici Sivou. Jméno Audra znamená v litevštině bouře. Audra je model Hufflinga třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jí nedá měnit hříva. Audra byla vydána 18.10.2023 v páru s Alvirou, kterou můžete znát z předchozího videjka. Tak, to by bylo k Audře. Je to dneska fakt extrémně krátký. Vlastně v tom popisu jsou v podstatě jenom čtyři věty, které jsem přeložila, protože tu poslední větu já jsem vlastně vyřadila, protože tam se řešilo, že je to Huffling a tady tu informaci já dávám do zajímavostí, takže bylo to strašně krátký. A docela je to pro mě osobně takový jako zklamání, to info k té Audře. Ona je teda nádherná jako model, jo. Je vidět, že si dali hodně práci s tím, aby jako na oko byla krásná, ale to info už tak jako pokulhává, takže bohužel víc toho pro vás dneska nemám. I ty zajímavosti jsou takový jako slabší, takže vlastně jediná taková zajímavost, asi nejzajímavější, je ta, že je inspirována tou čarodějnici Sivou. Já teda musím říct, že z těch halloweenských koní, abych to takhle jako uzavřela, pro mě osobně nejvíc zajímavý a fakt jako takový, který mě hodně zaujal tím popisem, tak je Woodeer a asi Laverna Snemine. Asi v tomhle pořadí, i jak jsem to řekla. Woodeer, potom Laverna a potom Nemine. Schválně mi napište do komentářů, který z těch koníků, z těchto těch halloweenských, vás osobně zaujal těma informacema, tím jeho příběhem nejvíc. A můžete mi samozřejmě k tomu i připsat, který naopak zase vzhledově, jakožto kůň. Já se budu těšit na vaše komentáře. A nezapomeňte hádat, jaké koníky další plánuju hnedka po těchhle těch. Jak už jsem říkala na začátku, malá nápověda hodí se ještě do tohohle období.
A já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku, komentáře, videjko můžete také sdílet. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, aby vám chodilo upozornění. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!